Takže zdar, já tě po dlouhé době vítám u mého farmvlogu, po další odmlce, která u mě není obvyklá, cca 2 měsíce. A dneska bych to video spíš chtěl pojat, spíš takový informační, co se stalo, co bude ze té farmvlogu, protože jste mě bombardovali zprávama, kdy bude nějaký nový farmvlog, proč přestali vycházet a jestli ještě nějaký vycházet budou. Takže bych to začal, takže od 1.1.2021 u nás v družstvu je zákaz jakéhokoliv audio nebo obrazového záznamu z důvodu bezpečnosti, ochrany majetku družstva. Takže samozřejmě asi to bylo díky tomu, kvůli tomu, že jsem moc ukázal dílnu, což byla chyba. Zase jsem se už omluvil a už takže chci jen, abyste věděli, že prostě žádný farmvlogy z práce nebudou, z těch, kde jsem. Ale to neznamená, že farmvlogy končí. Ještě budu dělat furt farmvlogy z domu, pak co budu jezdit za obsluhama, takže občas co jste viděli třeba s Michalem Horákem, se Zdendou na Ubauerem. Takže třeba takové farmvlogy budou a mám ještě něco připraveného, co mám odkryju teda s časem, jestli se to teda dotáhne do konce. Pár lidí z vás ví, o čem mluvím. Takže tak. A bohužel ani ty videa, co jsem měl přetočený, a že jich bylo ještě docela dost, tak jsem bohužel nemůžu už vydat ani. Můžu být asi rád, že můžu nechat ty farmvlogy, jaký jsou. Takže dá se říct, že ten impuls jsem byl já k tomu, abych to prostě zakázalo, to sám je. Ale nebylo to jenom kvůli mě, prostě z důvodu ochrany majetku družstva se to zakázalo, takže abyste věděli, proč teda nevychází farmvlogy z práce, k tomu. A dneska jsme u nás v lese opět, kůrovec, dneska nás tady zase všude napadá, už tady všude je všechno zežraný. Takže já tady teď vytahuju z té 10 a 4. Já říkám, dneska to bude spíš takový informační video. Takže, a zároveň je to vlastně první farmvlog po roku 2021, že ano, což je taky hustý. Takže tak, letošní rok prostě zahájíme tím, že, nebo letos farmvlogy prostě budou mít. Nebudou každou neděli, to 100% už ne, ale myslím si, že jednou nebo dvakrát do měsíce určitě nějaký farmvlog snad bude, ať už z domu nebo z jiných strojů či s jinýma obsluhama. Myslím si, že s těma obsluhama, že vám to dá daleko víc, když to řídí přímo ty obsluhy, které to obsluhují a komentují, že vám k tomu určitě vždycky řeknou mnohem víc než třeba já, což si myslím, že má dost přidanou hodnotu. A já jsem rád, že i přesto, že prostě ty farmvlogy nebyly, tak jste furt mě sledovali, za což děkuji, vážím si toho, moc si toho vážím. A tak, tady ještě vypojíme kvatky, co trošku šup, tak, povolíme si to, vyhákneme, tady to máme zamotaný, tak, si vyhákneme a šupku. Ať to nemusíme hrvat, tak si to vytáhneme traktorem. Vytáhneme si to traktorem. Tak. Už já ještě nebudeme pínat náhon. Tak, šup. Je trošku, už není umrzlo, bývávalo umrzlo. Teď už je hezky teplíčko, hezka oproti minulýmu týdnu, kdy byly pěkný mrazy. Takže když je tady hezky, tak se toho musí hodně využít. Za chvilku se vyjede do polí a nebude čas na to dělat v lese. Tak. Máme řetězy. Co se týče, když jste se ptali, co se týče YouTube letošního roku a jestli bude slovenská tour 2021, takže to zatím nedokážu říct, jestli bude, ohledem toho, jak teď vypadá všude a ohledně toho, co teď jako se děje i skrz můj osobní život, takže se uvidí, jestli bude, ale to se všechno včas dozvíte, jestli jo nebo ne, protože vás o to nesmím, nechám připravit. Trošku povolíme. Tak. Tady jsme měli. Šup. Tak. Zvedneme si. Ještě co bych vám řekl skrz ohledně ty farmlogy, když přemýšlím, a to vás mohlo zajímat. Jak jsem říkal, už žádný vlogy z práce nebudou. Ani ty, co byly natočený v předešlém roce, bohužel je vydat nemůžu. Ale myslím si, že bude změna, razantní změna. Pokud to vše dopadne, tak si myslím, že letos zase budou nějaký farmlogy, který vás určitě potěší. Uvidíme, jestli vymyslím nějaký projekt, něco jako ve slovenská tour, což bylo taky hodně otázek od vás, jestli budou nějaký takový projekty. A já doufám, že jo, protože tady nikdo takovýhle videa nebo styl videí v Česku moc a Slovensku nikdo nedělá, ale že určitě je nad tím dobré se zamyslet. A tak no, takže já se podívám, jak to máme dlouhé. Spíš to chci takové informativní pro vás video, abyste věděli, jak to teď všechno bude, jak to bude všechno probíhat teď. Abyste věděli. Jinak všem děkuju, kdo zakupuje můj merch na farmfan.cz. Je vás hrozně moc, co si to lidi koupilo, což hrozně děkuju, že mě nějaké podpoříte. Takže díky tomu prostě můžu rozšiřovat výbavu, platit hudbu, která není úplně levná. Třeba na slovenskou tu 2020 jsem dal přes 150 € za hudbu jenom. Protože já už si z 95% hudbu kupuju. Takže za to děkuju, že díky vám může být ta hudba, kterou do těch videí dávám, ten čas strávený na tom, jsem díky vám, co mě to prostě naplňuje, díky vám, ale samozřejmě i vy, kdo prostě jenom sledujete, dáváte like, dobrý komentář a sdílíte, tak vlastně díky vám, to všechno tohle mi vrací, takže moc děkuju. A tak no. Takže pokud si chceš i ty zakoupit nějaký můj merch a podpořit mě tím, tak utíky na www.farmfan.cz, sektor YouTube a Instagram, a tam si můžeš koupit nějakou pěknou mikinku nebo tričko. A pokud chceš podpořit ještě mýho kamaráda Johnnyho, tak běž též na farmfan.cz a taky oddíle, taky kategorie YouTube, Instagram a miky na trička, check farming. A nebo pokud byste chtěli nějaký produktový video, tak Johnny Urma Production určitě sestaví vám takzvaný balíček na míru. Čau Johnny, tím tě zdravím. A tak, takže Já se budu na vás těšit u dalších videí. Ještě k tomu merči jsem zapomněl říct, že chystám nějaké nové věci, teď ještě ty nálepky musím ukončit. Mám je doma, jen to tam napsat vám a tak, aby se to rozeslalo, abyste měli zájem. Bude asi platba předem, protože to je pak levnější ohledně dobírky, takže méně papírování pro mě, méně ušetřených peněz, nebo víc ušetřených peněz pro vás. A já doufám, že se vám tenhle vlog líbil, pokud jo, tak zanech odběr, komentář, like, pokud tě zajímá nějaký nápad, jak vyplnit video, jak ho zlepšit, nějaký nápad do budoucna, tak určitě tam piš. A pokud mě chceš podpořit třeba finanční částku, tak buď můžeš zakoupit můj merch, a nebo na odkaz na PayPal je v popise, takže kdy mě můžeš libovolnou částku podpořit, tak každou korunu jsem rád. A u dalšího vlogu se měj a hezký den a zdar!